Zapl. No, začínáš. Tak co jsi za blok? Já jsem Bookshelf a my vás vítáme u Let's Play do serveru survivegames.cz od Gamera. A hrajeme Hide and Seek. Já jsem tady společně s Kim. S domy. Ano, a co jsi za blok? Za mnou běží Seeker. Tak to si tě jdu najít. A já jsem Ok, já jsem tady, dá se říct, že jsem tady uvízl, Jo, už vím, kde seš. ale jsem knihovna. Jako já. A teďka nevím, ale kudy jsi tam jde, já doufám, že tudy. Já jsem šel po takových schodech. Aha, tak to je nahoře, jo, já už vím. Už vím. Cože seš? Já jsem Seeker. Já se ti tady schovám. Já už vím, kde seš. To máš blbý. Koukám se po tobě, asi nejdeš? A nejdeš. Spadl tady ke mně meloun. Já tam musím trošku teďka AFK něco si vyřídit. Na netu. Jo, takže jako vidím tě. A rád bych jsem pozdravil moje fanoušky, víte co a víte co. Takže ahoj. Já teďka nenatáčím. Okay. Až teď natáčím. Ne, vítejte po krátkém střihu, něco jsem si potřebovala zařídit, ale tak to je jedno. A já jsem tady v pasti, ale tak to je jedno. Takže ty seš týden meloun. Já nejsem meloun. Aha. Já jsem Seeker. Já čekám, až mě Seekři zabijou, protože já už tady ty baba nechci být. Já jsem si dostala z pasti. A víš, to je Řekni mi blbý. souřadky, jak tobě dojdu. Jo, kde jsou souřadky? Nemůžu najít souřadky. Vidím meloun. Ještě, že to nejsem já. Po melounu. Ještě, že to nejsem já. Já tě vidím, ty jsi venku. Já nejsem venku. Tady, aha, tak to je. Ala, pomoc tam je. Melou. A kde seš? Běž po těch schodech nahoru na začátku úplně. Počkej, já tam jdu, ať mě naviguješ přes. A běž po nich nahoru úplně. No, to jsem. No, a tak jakoby vidíš takovou, nechoď jakoby úplně tam rovně. A úplně nahoře. Ne, jo, jako úplně nahoře. No, a potom? No a Doleva jako, nebo doprava? Počkej, doleva a takový šikmo doleva. Šikmo doleva. A tady jsem. Meloun. Melounku. Dobrý den, melounku. Melounek. A teď se ty v pasti. Nejsem, já se dokážu odbuknout. Já. Když rozbiju to dřevo, ne? A jo. Tak jo, už jsem taky Seeker. Aha. Já už jsem i zapomněl, jak se dělají střihy. Tak to mám jedno. Já se napiju. A já už jsem taky v té díře. Bože. Já se tady to takhle Když jsi parkourovala, jsi doparkourovala. No právě. Tak to jsme prohráli. Tak stejně jsme to prohráli.
Hydr byl jenom jeden. Do kterýho teď? Počkej si chvilku, než to všechno ustálí. Škoda, že tady nefungují ty hodiny, víš co? Asi. Pojď radši dál. Jako si počkáme, stejně se to nezaplní. Protože končí i další arena. Aha. Jsem tam. Ve dvojce? Jo. Já jsem taky ve dvojce. Je tu 22 lidí, to je Hmm. to bude docela dost, vždycky to se rychle zaplní. Server je když tak full, úplně jako full. I lobby je full. Nechtělo mě to pustit. Jo. Všichni po mně. Proč? Nevím, tady všetci. Jo, aha. Takže... Knihovna. Pojď zase nahoru. Redstone lampa. Pojď nahoru a sejdem se a nahoře pojď doprava. Doprava. Tady seš. Jo. A pojď za mnou. Do prči. Já chci redstone lampu. Kam se mám chovat? Uvidíš. Já se schovám do vody. To bude úplně jednoduchý. Ve vodě se neutopím. Počkej, tudy nechci. Hej, kde to jsem? Amago? Pač na to, pak se najdeme. Já bych chtěl být Já jsem u glass painu, takže nevím. Tak jo, dá se říct, Tak že... někdo zabanoval Nekra. Nekro.cz. Koukám.